Zatěžkávacím zkouškám v rukách nejpovolanějších jsme v testu podrobili legendární Tatru 148. Oblíbenou hračku, na které vyrostlo několik generací a nesměla chybět na žádném pořádném pískovišti, si můžete nyní pořídit ve faceliftovaném provedení. Především nás zajímalo, zda nástupce dosahuje kvalit a bytelnosti první socialistické generace. Už po vytažení z krabice se děti na nákladňáky vrhly jako na bombóny. Auto působí robustně a když se nikdo nedíval, tak se na něm svezli i tatínkové. 90 kg zátěže snesla Tatra jako nic. Papírových 100 kg tedy zvládne zřejmě také. Od své předchůdkyně se na pohled liší hlavně madlem v korbě nad kabinou. Nejdřív jsme nad tím kroutili hlavami, ale ono je to vážně praktické. Jinak to auto prostě přenášet na delší vzdálenost nejde. Velký bílý volant v kabině druhé generace nehledejte. Byla to sice super věc, dalo se s ním točit, ale dřív nebo později stejně vypadl a sehnat dnes původní 148 s volantem je zázrak. Kabina má zesílené sloupky a korba už při zatížení nedoléhá na její střechu. To byl problém dříve. Když si větší děti sedly na střechu a nohy dali do korby, počase se korba opřela o kabinu a ta se začala ve sloupkách bortit. Šťoura by si ještě všimnul, že nový model nemá na zadních nápravách dvoumontáž. Bytelných kol je sice jen 6, ale zase jsou hodně široká a tak se auto i při zatížení neboří. To oceníte hlavně, když budete děti tahat po nespevněných površích.